podle všeho on ohodnocen třetím žlutým listem, ale to už je Baník nachystán na jinou epizodu dnešního zápasu. Rohový kop, který propadl na zadní tyči, ještě jeden míč do ohně a povede Radušky. Že Baník v domácím prostředí vstřelí gól. Gól krásný a gól, který trefil nůžkami hráč, u které bychom to asi na první dobrou neřekli. Stoper Jakub Pokorný se trefil fantastickým způsobem a Baník vede na Cigmu 1-0. Wow! Ani tentokrát golman stejskal neudrží čisté konto, ale tyhle střihly. Pokorný dává šestý gol své kariéry. Nemám teď v hlavě všechny další, ale určitě nejhezčí. Je to hodně zajímavý příběh. Mluvili jsme o tom, že Pokorný poslední doby moc nehrál. Teď ale ještě počkejme, protože se